Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze série Fear. Máme tady jednání sedmé, přesměrování a část Alice Vejdová. Pohodlně se usaďte, pustíme se do toho, bude to opět řežba ve 4K. Opět nezapomeňte ohodnotit, okomentovat, zda se vám video líbilo, či nikoliv. Dejte tam ten odběr. Každý den vychází jedno nový a není vyhraněný konkrétní styl. Jedeme všechny různé druhy postupně, jak je čas. A nyní tady si loadneme notebook. Super, sem se nedostanu. Tady to vypadá, že mám jít, dobře, takže to zase úplně nerašu, co je tady venku. Jestli tu naleží nějaká jehla, nějaký ty životy nebo reflexy. Nic. Lauter kulových, dobře. Ještě, že mi nikdo slovičko tak nepočítá pod videí. V komentářích asi by to bylo docela zajímavé. Že, hele, slovo tak bylo ve videu tolikrát. Jaj, kamerka. A už se tam žene. Nějak se rozpadá. Ale kido byla na kameře. Lokido. Jojo, hele, výtah. 3, 2. Tak to jsem nečekal, že bude prázdný. Zacouváme a jdeme. Čekal jsem, že tam na mě vyskáče banda Armanachu. No, zapl bych baterku, ale nejede to, takže... A, dobře, už jede. Asi nebude až tak creepy. Jo. I sračky spadnou do větráku, tak krev kape ze stropu. Hele, noťas. A opuštěnej. Kuchyň, je tu něco? Není tu ani prd. Všecko sežrali. Nic mi nenechali. Kancelář prázdná. Jak to tu krásně bliká, tady na mě něco bafne, ne? Zavřít si za sebou nemůžu. Krása. Jo, já bych to zvedl, ale skama zvoní telefon. Typuju, že tohle bude kancelář Vejda. Hej! No, počkej, ale...
Já chtěl ten telefon. Dobře. O, tam je. Mrcha. O, mama, už jdu. Že by jebejtit. Rychlý safe. Jestli někdo ve výtahu, tak to máte blbý. Jo, tam budu muset jít já. No. To je něco pro mě, nebo není nic? Aj, žádný Luťando. Tak aspoň nabijem baterku a... Jo, teď se na tom stál, tak jo. Buffyky buff? Ne. Okej. Okay. Co dlouze nevracíme při... Dneska bude asi sekaná. Podle křiku tam asi někdo i byl. Velký žebřík. Nechoď za světlem. Stejně tam leze. Uzňa. Uzňa, to jsou hajzliky. Bez tak. Tady se dá nahoru. O, to jde otevřít. To jsem nečekal. O, full HP. Lékárna zdarma a nic. Tak, je něco nahoře? Anebo mám jít tady ma? Jo, tohle je jenom byteček. Parádní výhled. Bro, máš tady... checkpoint, sakra. Bro, máš tady flašku? Dobře. Takže šup zpátky a... Tam je checkpoint, tak tady něco bude. Richtig. Pesta. I kvůli ní se to vyplatilo. Teče. Kojí dveřmi. Když si můžem vykopnout okno. One new messages. Bankovní číslo. Tak typuji, jestli Sue neprovatila ve výtahu okolo. Of messages. Další lékárna. To jsou nějací štědří, co tu bude? Kopírka. Strčím tam prdel a udělám si skeny. Jo, no pojď. Kurá, ještě to neběhá, to je blbý. Nazdar. Čekni tohle.
Žiješ? Jistě, že jo. Ještě mě trefí. OK. Se vyhně mě tady vyhmátnou někde z vrchu. Bylo. Moc ne. Či v žíle lékárna než v kapse. A tu je nová. Brokovnice. No to vždycky. Bylo to víš, že? O, další! Jeden. Aj, zle slyším tu kliku. Ty myslíš, že jsou luchy? Oh. Čtvrtý. Samozřejmě nejde odkopnout. Oj. Kdo potřebuje, tak si to miniaturní žlutý písmo přečte. Jedno HPčko doplníme, protože můžeme. Konec zprávy. A granát se hodí. Vesta. To určitě. Ale už jsem dlouho nepotkal žádný modrý zelený dožíly. Zvláštní. Vždycky tam něco je. Ale... krajta. No, flashlight, no, tak se z toho okoďte třeba, ty vole. Nejo, tady nic. Takže tam stejně musím. Myslíš, že tě nevidím? Ok, půl zásobníku v prdeli, zabitý jeden. Žeru jak na běžícím páse.
protože stejně tady vám musím. I kdybych nechtěl. Oh, zářivka epilepsie hadr. Tak, brokovnice, ne. Lékárny plné. To taky není vončo. Čtyři granáty už jsem neměl pěkně dlouho. Mrcha. Takový srandičky tady na mě, onže bejty. Ty svině byly rychlejší. Rychlejší než já. Jeden. Ty píčo, ty máš mušku, ty vole, lepší než já. No nic, jiná zbraň. Nejsou náboje. Už jsou. OK, tak to jsem je přecenil s tou muškou. Je to tady týra, tady ten stojí a čumí. Zajímavá změna. Kamera activate. No, brána otevřená. Co tam vyleze? Nic. Okay. Tu je zase munice a munice. Je tady ještě jedna páčka. Hello boys. Pánové, slovíčko na F vám nepomůže. To všechno. Sedačka na sračku, OK. No, tak 100% životu, 100% vesty. Lala. Ukladání checkpointu. No. Já tam savek sice měl, ale... No, tak i ten checkpointík se hodí vždy. By měl být všude klid. Oh, ještě na tyho lootu zdarma. To je supa, supa. Nějaká moc štědrá, to se mi nelíbí.
tady bude nějaký pruser. Jo. To říkám, že tam bude nějaký oser. Do prdele. Jíči. Není na to si hodit granát pod nohy a sprint tu není. A nic, no, tak... Tady někde byla vesta, lékárna. Gentlemana, já vím. Donesl mi náboj až pod nos. Tak. Tady pak máme ten šťavnatý lutíček. Šli dveřmi radši oknem. Ozdobím všechny zbraně. Cichre, kulomet. No jo, flashlight. Už se tam z toho může. Jo. Čítat budeme později po kapitole, co nás bude čekat dále. Oh. Tak pojďte neřádi. Už to máte téměř za sebou. Nemůžu, oni kropí to slovo na F častěji než já. Normálně. Je tady ještě někdo, nebo to je všechno? A munice for me. 11 zkazů a 2 k tomu. Dostanu se hnedka k tomu. Tak. Reflexy navýšený, lékárna sem. Hnedka do full. Stej musím po schodoch. Po schodoch, po zvukoch. Ty
Jo, to víš, jo, to se ti bude líbit. Granátek mě za zeď. Jenom obrázky se z toho třepou. Jeden rychlý save a... Hele, kámo, nějak jsi mě minul. Nespadl mi tam další granát, že ne? Dobré. Tak co jednotko, jsem tu? No jistě, že jsem. Nikam. Nikam nejdeš, svině, je stále pod schodama. Hele ti robotičky, vojáci Armanachu stojí za prd. Sice mají větší aimboot a wallhack. Vidí každý prdnutí baterky, ale... Pesta. Ohoho. Sakra, ti jsou zase ještě dři. To bude bolet. Nejspíš za chvíli brokovnice. Nope. Díky, ale ne. Tak, uložíme a tady se mi likvidoval. A jo. No, nekece. Kam a vylezej, zleva nebo zepředu? Hajzl. Bez tak mě tady jebejtne zprava. Oj, tak rajta, tam to bouchá. Loader. Další. Ah, kruci. Došla munice. Sice nevím, proč mi tam jumpla zrovna ta nejsilnější zbraň, ale... Jo, typek. Už je z něj kostra. Tak. Nikde nic, nikde nic. Okay, tam by se mi hodil granát, ale oni mi ho sem pošlou určitě sami. A jednu do šišky. Man down, no. A ty napravo vylez. Ty budeš za chvilku taky down. Chtěl. Šišku ke zdi hřebíkem? Není problém. Davaj. To jo. Ještě žiješ, co? Tak tu máš další. Ten je silnej. Save. Já že mám ještě granádovo nokulový. Tak
je fakt, jo. Takže jako, že nemáš nohu. Kárničky plno, davaj. Kam vylezli? Zavřeno? A hle, no pojď sem. Hodnota zdraví. No 175, to se moc nepředali. Granát. Oj, ta krajta. On má tuhle, jo? No slušně to nakopává prdel. I s tím trefí. Posledních 6 nábojů, tak to není, co bych chtěl mít v ruce. Aha. Tak to se nedivím, že se tak bránili. I pretty much given up on being rescued. Davaj. Tady, tady. Lékárna, Savex. Notebook ženská. Telefon. Hello? This way. We're gonna get you out of there, but you're gonna have to move quick. I need to get to my dad. Where is he? Some kind of classified facility. I've never heard of it. Mm. There isn't even a street address, just UTM coordinates. The entrances are all hidden, but I have passcodes. Passcodes, давай. First things first, get to the roof. Helo's on the way. You mean a helicopter? Can we drive instead? My car's downstairs in the parking garage. What, are you afraid of flying? Kind of. Trust me, you're safer in the air. Yeah, right. To si píš, poletíš vrtulníkem, nevymýšlej. Let's go get my dad. You're not going anywhere but a safe house till this is over. What? Don't worry, your father will be joining you as soon as we pick him up. No way, I'm not going anywhere until I know he's okay. Forget it, I'm not taking any more chances. Ej, zapomeň na to, jdeme, fotříka dotáhnu později. Teď to potřebujeme spíhnout do garáže. No. Tož... asi nebude tak snadné. Ale na ty mrtvoly se nedívej a uhni. No počkej, ale kam s tebou mám jít? Ty prďo. A, checkpoint, takže. Jo. To je strašný bordel, no. Já vím. Víš, co mi to dalo, než jsem je všechny pozabíjel? Pust to z boku? Pojď mi z boku, no jo, tady máš. Ah.
Ježišmarja, to zas neuhne. Ještě, že tu je druhý východ. Bych jumpnul rovnou dolů, skočila by nebo ne? Hello, wet, jsou dýně. Jí se s dýněma. Taková. Jelikož se blíží Halloween, tak je hello, wet. Hele, výtah. You don't mess around, do you? Ano, přesně tak, to je on čo. Why are all the floors lighting up? Uh-oh. Somebody's pressing the call buttons. Get ready! Okay, tak... Ale jo, vydrž. Když už jsme tu. To je skript. Ten výtah neujede bez mě. Doufám. No vidíš, už jsou tu. Saved. Ježiš, výtahová hudba. Tak. Here we go again. Here we go again, no. Co tady bude teď? Ještě žiješ? Where are you going now? No, dostanu se tam nebo nedostanu? Ne, asi ne. Či? Ne. Dávaj, lékárna zdarma. Ježiš, neboj, drž dveře. Tak, co tam bude teď? This sucks. O, já. Aha, došli náboje. Zabijej. A je, Pepplies mě zabijou. Na to mám zpomalení času. Kruci, no tam určitě byl šťavnatý loot, proto to nejde otevřít. Musím, ale můžu. Sorry, I freaked out. I'm just not used to being shot at. What's going on? What happened to the power? Oh, to je vončo, to je vončo. I'll wait here. Jo, najednou počká, že já mám jít, jo. Ať je to tematicky. V čudu. Jo, počkáš ve výtahu, no. Výtah v prdeli. Tak. No jo, už to tu vrže.
Čo to je on, čo 20 nábojů. Nejsou zprostý, dveře za sebou zavřu. Náboje by byly. Ale chlapi, splýváte mi se zdi. Co? Ty, jaký ostrostřelec. To tečko, já to snad vymažu, fakt že jo. Ty bindy kláves, to je mor. To je výtah. Takže savneme tady hřve za rožkem. Dámy a pánové, pomalu se blížíme ke konci dnešního dílu. Já vám děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám videjko líbilo. Ohodnoťte, hoďte tam koment, palec, odběr a naviděnou u dalšího videa. Tam to jde taky, jo. Tak jenom tady má to jde. O, to je vončo, to je vončo. Nachystejte mi tu pavouky.